Vítám vás u prvním mistrovství České republiky v přespolním běhu KOS. Jedná se o soutěž, kde budou závodit jednotliví kozy, tedy závodníci. Jo? S nima budou vybraní vodiči, nebo jak to mám nazvat, a ti budou zdolávat překážkou dráhu. Je to první neoficiální mistrovství České republiky, takže je taková premiéra. Doufám, že se osvědčí a že budeme pokračovat navazovat v dalších ročnících. Co se týká pravidel, tak ty máte tady krásně vypsaný. Přečtěte. Jo, tohle to jsou pravidla, které jsme si tady připravili. Představím vám jednotlivý závodníky. Takže tady máme zelenou Julču. Tadyhle je její ségra červená, protože má takový obojek, tak je to červená Julča. Tadyhle máme Lízinku. Lízinka je bez roha. Tak, hlavní favorit Barča. Tadyhle máme Růženu, ta ještě dojídá zbytky. A odpočinek před závodem, to je Adéla. Koukněte na ní. No jo, to bude nejstarší závodnice, tadyhle. Viď, Adélo? Tak, závodníci už si prohlížejí překážky. Máme tady ještě kozlíky, tadyhle Budáčka, viď? A Bobše, kde je Bobeš? Bobeš tamhle, vzadu. Ten závod je taky nebude. A co bych vám řekl dál? Start bude zhruba tady v těch místech. A můžu vám ukázat, jak ten start, nebo jak to prostě všechno bude probíhat. Takže tady závodníci vystartujou, poběží přes první překážku, kterou ideálně by měli přeskočit. Další překážka, ta je taková záludná, protože ta vede do kopce. Tak, kousek po rovince, tady už budou závodníci trošku unavený. Hop, to je vysoká překážka. Na závěr taková nižší a tady ta překážka bude asi nejtěžší pro závodníky. Hop, já to přeskočil a tím, jak se přeskočí poslední překážka, tak vlastně se měří čas. Takže doufám, že závod proběhne tak, jak má, že nebude žádný doping, to se tady nebere. A hlavně, aby nám vydrželo počasí, že do teďka pršelo, tak snad to všechno bude v pořádku. Takže pomalinku budeme zvát vodiče, kteří si budou tady vybírat své závodníky, své kozy a půjdeme na start. 3, 2, 1, start! Odmítla poslušnost. Šup. Tak. Jaký byl běh? 38.05. Teď hlásí rozhodčí 38.05. No, dobrý. Tak. 3, 2, 1, start! No hnízké, šemík! Adéla jako nejstarší koza odmítá poslušnost. Zaber Adélo, zaber. Dáš to. No, Adéla to zkouší.
Tak. A poslední překážka už bude v cíli. A je tam, je tam. Červená Julina, ho do toho, honem, honem, pojď. A to nevadí, jdeme dál. To pojď. Ano, a jdeme. Pojď. Vodič bravurně zvládá kozu. Opravdu bravurně. Rozběh bude. Vodič si může vzít i za oboje klidně. Co když přede mnou vodíka? Tak. Pojď. Dáme si. Ano. No ty jsi... On totiž za ní přišel tadyhle kozel. Tak. No vydá a už je tam. Super. Taxis, malý taxis. Malý taxis. No teda, to jsme nečekali. Zatím si vedete dobře. A teď bude veliká. Tak, Barča už to zná. Jinak Barča, to je dcera té předešlé, té zelené, co jsem s ní běžel já. A je tam. Vypadá to, že Barča s Jirou má nejlepší čas. Tak a Růženka běží, jedna z nejstarších účastnic, no dělají to problém, ale zdala to, dala. No šikovná, na to, že sebou ještě táhne vemeno plný mlíka. Ne, tahle překážka je veliká, tahle je veliká. Je tam. Takovou velkou dala, přes tu malou se jí nechce. No je to hol taxis, no, to se dá nic dělat. A tenhle nedá asi. A je v cíli. Tak a Barča běží další závod, velice oblíbená závodnice.
a je v cíli. Máme tady protest na posledního závodníka. Po shlédnutí videa a po rozboru elektronickou tužkou jsme došli k zjištění, že poslední závodník svoji kozu táhnul vodítkem, což je samozřejmě nepřípustné. Máme to i v pravidlech, že k vynucení poslušnosti se zakazuje jakýkoliv fyzický nátlak. A tím, že Barča měla obojek až přes ucho, jo, tak to samozřejmě je, není to na diskvalifikaci, ale je to na 20 trestních vteřin. Takže to jenom, abyste se pak nedivili. Jo? 20 trestních vteřin, rozhodčí, jsem já tady, ředitel závodu, takže udělal 20 trestních vteřin. Vyjádření komise, vodítko mu bylo podstrčeno. Protesty se žádné neuznávají podle posledního bodu. Podle posledního bodu se protesty žádné neuznávají. To musí FIFA prozkoumat. A je tady odměna pro naše závodníky. Startovné. Byl v podobě mrkve. A dědek to dokáže i bez vodítka. Tak, lamta jim to, oni nemají takový zuby velký. A jak se s tím růža pere. Lamta jim to na kousky jim to lamte. Tak. A tady myslím, tady ty holky, že na vás mlsně koukají, taky byste jim mohli obdarovat. Tak, i budáček si dal. Takže máme tady konec závodu a vyhodnocujeme všechny účastníky, všichni, kteří se zúčastnili. Začneme od 8. místa a to je pro Simču s Julčou, překvapivě. Překvapivě, ano. Takže gratuluju. Předáváme tady časnický list. Tady máme, pojďme. Tak a máme tady 5. místo pro Káju. Která reprezentuje město Horažďovice. Tady jde s Lízou bez rohou naší. Takže gratuluju. Tak. Na 4. místě se umístil Milan Jertelář, který tady reprezentuje Prahu. Jo, Pražákům, těm je tu hej. To je Bramborová. Takže gratulace. Bramborová. Určitě medaily ještě dostaneš. Bramborová. 4. místo. Bramborová. Krásný. Vyprava. 3. místo je pro mě je 3. místo. To je pod nás. Takže já si beru tady pohár. Počkej. Takže je 3. místo. Takže. Medaily. Najdeme medaily nebo nedajdeme medaily? Diplom? Super. Sláva vítězům, čest poraženým. Na 2. místě se umístil Jiří Duchoň. Jsem to zase já. Já už mám. Jiříchu je mladší. Bohužel musel se teda vzdálit z pracovních důvodů, takže diplom a pohár z medailí dostane pozdějiš. A dostáváme se na 1. místo. Na 1. místě se umístila Barča. A vodičkou byla Eliška Duchoňová! Takže blahopřeju prvnímu místu. Čas byl nejlepší, 38 vteřin a 5 setin, takže tady máš diplom, tady máš medaily a samozřejmě pohár. Takže ještě jednou gratuluju prvnímu místu, doufám, že příští rok, až bude druhý ročník, že se opět zúčastníš i s Barčou, která vyhrála. A vy, diváci, kdybyste měli zájem, až budeme dělat příští rok druhý ročník, pokud by někdo se chtěl zúčastnit, stačí mě oslovit, uděláme zápis a myslím si, že by určitě nebyl problém. Pokud budete mít vlastní kozu,
dobře, je to fajn, pokud ne, tak myslím, že tady nějaká určitě pro vás taky bude. Takže to je pro tuto chvíli všechno, my se s váma loučíme a u dalšího přenosu z druhého mistrovství České republiky, bude to v roce 2024, se budeme těšit.